Za zhruba 190 milionů korun koupí Praha od dopravního podniku bývalou vozovnu Orionka na Vinohradech. Ta přestala svému účelu sloužit v polovině 50. let a v roce 2009 byla zařazena mezi takzvaný zbytný majetek. Prodej chátrající vozovny schválila začátkem dubna Rada města jakožto valná hromada dopravního podniku. Je to o tom, že dopravní podnik nemůže žádným jiným jednoduchým způsobem ty pozemky na hlavní město převést, to znamená, realizuje se to jako prodej, který musí odsouhlasit jediný akcionář působnosti valné hromady, což se stalo dnes. Opuštěnou nemovitost v lukrativní části města teď Praha odkoupí. Z chátrajícího objektu by se pak mělo stát kulturní centrum. Budeme hledat nájemce, který by na cca 10 let tento objekt si pronajal, částečně ji rekonstruoval a využíval je jako kulturní centrum. Nově by tak měl areál sloužit jako místo pro trávení volného času. Podle náměstka pro pražskou kulturu Jiřího Pospíšila, ale s ohledem na okolní bytovou zástavbu. To znamená, to umění by asi spíše mělo být vizuální než hudební. Já si úplně nedovedu představit, že by tam měly nějaké velké open air koncerty a tak dále, když je to v zástavbě, ale to samozřejmě všechno bude ještě podrobeno debatě. Areál bývalé vozovny je v současnosti částečně pronajímán. To se týká kanceláří, místností v budově nebo místností pro zřízení kancelářských a skladových prostor a také ploch určených k parkování. Kristýna Svobodová, Televize Praha.